Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další z našeho gameplay ze hry City Skylines After Dark. Takže my jsme opět zpět a pokračujeme. Opět začínají problémy s elektřinou. Ovšem, tyhle ty problémy jsou problémy, jasně, toho, že tady vůbec nic není. Dá jsem přestavit tu celou zónu, tak to asi bude chvilku trvat. Dobře, to beru. Beru, že to může chvilku trvat. Tudíž tohoto budou taky chvilku bez energie. Však oni to přežijou nějak. Co můžeme dál stavět? Tady je další prostor, který by se dá využít, ovšem tady je ta hnusná spalovna. Tudíž to, co pravděpodobně udělám, tak je tohle. Až někam úplně dopryč. Vezmu tu spalovnu a dám ji úplně sem. Tak vy budete šťastní a ta spalovna bude taky šťastná, protože bude daleko a bude vědět, že nikomu nevadí. Uvidíme. Každopádně tohoto sem ještě přivedeme. A nyní bychom tady mohli postavit nějaké další domy. Co vy na to? Nějaké další domy, to by mohlo být takhle. Takhle. Tady ta energie, jo, ta vede sem. Teď jsem ji postavil, tak co se divím? Ano, a řekl bych, že tady bych vlastně mohl dělat takové předměstí nějaké, anebo teoreticky nějaké kanceláře nejdřív. Tady taky nějaké kanceláře. Tak, aby se neřeklo, ale také ještě by tam mohla být voda. Teoreticky, paráda voda. A teď bych sem hodil nějaké opět baráčky, opravdu jenom baráčky. Není potřeba sem dávat vysoké budovy. Tady to je takové trošku špatné, to trošku opravíme. Paráda, tudíž další nějaké naše budovy tady budou. Krásně, škola svítí, no jo. Takže už je úplně ráno, už tady musí být, už tady ty chudáci děti musí být. To je ale zrada. No každopádně máme 28 000 obyvatel, zatím bohužel klesají, klesá nám jejich počet z nějakého důvodu, ale to nevadí. Už to funguje? Ne. Nevadí. Nevadí, my to přežijeme. I bez toho. Elektřina tady je všude připojená. Koukám na to, jop. To je v pořádku, všechno, to je všechno v pořádku. A tam se k energie připojila. Tady se nám to evidentně všechno přestavilo na odpočinkové zóny. Výborně. Výborně. Můžu z toho něco postavit? Kasino, můj bož, to bude ještě hodně dlouho. Oh, paráda, víte, že tady jezdit lodě. Krásné lodě. Tady nám jede obchodní loď. Paráda, ta jede sem. Tudíž to by nám mělo zlepšit dopravu tady. No nevím, ještě zatím stále to úplně nevyužívají. Ještě tak nad tím přemýšlím, mohl bych jim tady postavit ještě nádraží. To bych mohl. To bych rozhodně mohl. Když už to tady takhle máme hezky udělané, tak jim tady postavíme ještě nádraží. Aby měli na výběr, kam budou svoje výrobky exportovat, jestli je budou exportovat lodní dopravou nebo na nádraží. Tady, paráda. No, nedá se říct, že by to bylo úplně ideálně nasměrované. To rozhodně ne. Paráda. Jsem ani nečekal, jestli mi to také podaří zahnout. Jedna. A tady už je most. Tak to asi nepůjde tohle. Tudíž budou se muset asi vrátit stejným směrem, jako přijeli. To pro mě nebude takový problém. Všem oni by si taky možná rádi vybrali, že by pokračovali ty vlaky tímhle směrem. Je tady někdy nějaká... Ne. To evidentně asi nepůjde, i když mohl bych udělat něco takového a tady odsaď něco... A. Tady to půjde. Bam. Jo, to je přesně ono. Přesně to, co jsem chtěl. Takhle to bude fungovat ideálně, naprosto ideálně. Koukám, že bych možná mohl postavit nějaké další domy. To naprosto určitě. Dobře, postavíme nějaké domy tady. Tady mám takové pěkné čtvrti, tak na to koukám. Tak v tom bych asi velmi rád zůstal. Dobře. Toto jsou hliněné cesty. Hliněné cesty nejsou úplně ideální.
jestli dávám opravdu jenom tam, kde kde vím, že nebude tolik aut jezdit, nebo tam, kam se to hodí. Ovšem, tady se nehodí a nebude ani jeden ten případ. Tady půjde jenom čistě teoreticky o dodání dalších domů. Použiju tohle ten nástroj. Mám teď asi nejradši a už jsem ho dlouho nepoužil. Tak, výborně. Výborně, domy. Stavte se. Domy, užijte si to a jen do toho. Tady to zatím stále funguje ideálně s tím tunelem. Divím se, ale jsem rád. Je to tady celé spojené, paráda. To stále nefunguje a tady asi teoreticky nechám a prostě uvidíme. Jednou to třeba fungovat bude. OK. Ale to se někomu nelíbí údajně. Kašlat na to, tady naše krásné městečko, víte. Hodně těch oblastí už je zaplněných, tady kde bylo nějaké místo ještě. Třeba takovéhle oblasti, kde je prostě místo mezi nějakými čtvrtmi. Tak ještě nebylo zaplněné, teď už se na tom pracuje, aby postupně bylo zaplněné. Tady taky. Tu na volného prostoru, ještě tady je tady cyklostezka. Uděláme takhle. Uděláme to takhle. Takhle a takhle. Tím získáme tunu volného prostoru, kam můžeme dát další budovy. Jdeme tomu v tomhle případě obytné budovy. Paráda, zkontrolujeme vodu. Voda v pořádku. A opět nějaká další část zaplněna. Tady to ještě musíme nějak zaplnit. Dobře. Na tom na všem se pracuje. A tahle ta oblast brzo bude plná. Výborně, to je v pořádku. To není žádný problém. To se mi nelíbí. Tady tahle ta cesta by měla být rovná. Tahle ta cesta by měla být rozhodně rovná. A ne takhle šikmá. To uděláme. To rozhodně uděláme. Tak abych to rád udělal nějak asi takhle. Nebo to udělám, ale jo, proč ne? Proč ne? Nahoru. Přejedeme dolů. Bam, tady můžeme klidně udělat zatáčku. Je to mnohem rovnější, než to bylo předtím. Tak můžeme klidně udělat zatáčku trošku. Zatáčky jsou povoleny. Tady můžeme jet nahoru. Tady můžeme jet přes. A tady dolů. Tady to zatáčku opět vytočíme. Můžeme pokračovat rovně. Nebo tady vlastně nevím, jestli má cenu pokračovat rovně, ale můžeme to zkusit. A tady zahneme sem. Tady to, co opravdu děláme, tak je čistě jenom, aby to pěkně vypadalo. Rozhodně ne třeba jako takhle. Ale to je mnohem lepší. Tady to je docela rovné. Tudíž proč by nemohlo být rovné taky tohle, že ano? Tak, paráda. Docela dobrý pokles. Paráda, výborně. Všechno vypadá výborně, akorát, že to musíme upravit. Musíme upravit všechny tyhle ty výjezdy, nájezdy, co jsme tady zničili. Já bych chtěl, aby to se někam připojilo. I tady to půjde asi připojit jenom takhle. Já to chci otočit. Dobře, to není tak špatné. A tohle... Taky není tak špatné. Předtím, nevypadá to vůbec špatně. A ještě tady určitě budou někde nějaké další. Někdy nějaké další cesty, které jsou odpojené. Třeba tahleta. Připojíme, tady už žádná není. Tady je nějaká cesta. Pardon, natáčím to ráno. Tak, tohle by teoreticky mohlo být vyřešeno. Co tohle? To není takový problém. To nevypadá už špatně. Tohle to bylo takové, co mě opravdu štvalo. Mnohem hezčí. Mnohem lepší, mnohem více funkční, třeba. Taky nějaké parky někam postavit, co vy na to? Tady bych vám tady také postavil nějaké parky. Budete se na mě zlobit? Doufám, že ne. Ano, tak je správná odpověď. Nebudete se na mě zlobit, protože to ani nejde.
Kdo by se zlobil na staviče parků? Tady byste chtěli asi ještě jeden park, aby se tady všichni změnili na modro. No jo, mnohem hezčí modrá barva. Tady můžete dostat nějaké parky. O, můžete Wobber Park. Wobber Park není potřeba. Ještě takovéhle menší parčíky, které to tady krásně vylepší. Třeba takovýhle nějaký parčík sem dvakrát postavit. Nádhera, úplně celé to tady je modré. Celé se to může vylepšovat. Nádhera. Nádhera. Nic. Stále nic. Já vám nemůžu říct proč, protože tady se evidentně všechna ta voda zastavila. Tady na té mapě je ta voda nějaká divná. Tak víte to, a je to ještě nějaký problém, že tady ta vodní elektrárna jenom tak jako bude? Není, tak proč bychom ji tady nenechali? Já už ji nechci znova bourat. Dejme tomu, že to je dominanta našeho města. Třeba. Třeba dominanta našeho města. Whatever you want. OK, nemají dostatek zaměstnanců a to máme 27 000 obyvatel. Proč tam obyvatelé poslední dobu docela klesají? Zvláštní, zvláštní. Co tady nemáte? Co bych vám mohl poskytnout lepšího? Chcete víc zdravotních služeb? Dobře. Víc zdravotních služeb. Tady chcete taky víc zdravotních služeb. Dobře. Krematorium. To vám poskytnu velmi rád. Hasiči, hasiči. Kdybych postavil jedny tady, tak tohle to by už nebyl žádný problém. To je dobrý nápad. Tady. Hasiči. Rozumím. Rozumím, co po mně chcete. Tady vám taky rozumím, naprosto. Policie vypadá, že v pořádku. Školy. No, máme tunu vzdělaných lidí, tudíž školy budou v pořádku. Je pravda, že moc se nestaráme o autobusy úplně, nebo o jakoukoliv dopravu. To je pravda. Ovšem já se chystám na to, že potom jednou udělám metro. To, co bych mohl teď jako for fun udělat, je nějaká takováhle jednoduchá autobusová linka. Bam. Proč sakra ne? Já si potom většinu těch autobusových linek budu kompletně rušit. Tudíž je to podle mě úplně zbytečné. Jenom tady jako prostě postavíme nějaký autobusy, protože sakra proč ne. Jezděte si kde chcete, dělejte co potřebujete. I don't care. Ok, koukám, že ten obchvat opravdu docela pomohl. Tady už není skoro žádný problém dopravní, tak na to koukám. Výborně. Tady stále ještě potřebujeme tohleto, a nepotřebujeme, to je tady už je spojené tohle. Tohle je spojené tady, tudíž tyhle ty. To elektrické vedení tady úplně zbytečné. Akorát tady kazí přírodu. Takže se můžeme zbavit. Tohle tady je očividně důležité. Tohle taky. Co tohle? Tohle není. Výborně, protože tady nám jezdí. O můj bože, 292 lidí, to je docela slušné. Tady 30. Já jsem chtěl říct 300 a jenom 30, bohužel. To není vůbec špatné. Vůbec špatné. Park vám tady, mám furt tenhle ten podjezd. Tady by možná taky byl lepší kruhový objezd, ale dobře, nevadí. Nemusíme ho sem dávat. Nebo takovýhle čtvercový objezd, ten je taky dobrý. Ten se mi líbí, ten je krásně funkční. A toto je za pěkný tvar těch věcí, ku podivu. Oh. Obyvatele, chcete obyvatele? Kam? Pravděpodobně budeme se začít stavět na druhé straně města. A asi by to chtělo opět nějakou vysokou densitu budov. A tak na to koukám. Teoreticky asi ano. Ovšem, ty malé cesty to docela drží ještě. Ovšem, tady jsou určitě já nebudu chtít dělat. Tentokrát budeme stavět někde tady. Ovšem, budeme stavět vyšší budovy, tudíž budeme stavět i s lepšími silnicemi určitě. Kdyby nějaký takovýhle blok by se mohl hodit, aby to nebylo úplně blokové. Uděláme co takového, ne, nic takového dělat nebudu. Jsem chtěl udělat něco trošku jiného. Já jsem chtěl asi něco takového, to by možná mohlo stačit, aby to bylo trošku jedinečné. Tak a necháme parada. Tohle je takové zajímavé, jedinečné.
Nádherné. Úžasné. A bůh ví, co ještě všechno hromady. Tady tam můžeme začít stavět naši další zónu. Aby to opět nebylo celé takové blokové. To opět trošku vylepšíme. Něčím třeba. Něčím takovýmhle. Proč sakra ne? Aby to bylo trošku jiné, jak to budeme takhle. Ok, není to stejné jako všude. Výborně, výborně. A jakož tady asi nebude hodně aut, tak můžeme přivést obyčejnou cestu. Nebo zatím tady nebude hodně aut, v budoucnu asi ano, ale to není problém na dnešní díl. To bez pochyby ne. Dnešní problém na dnešní díl, aby jsem sem přivedl vodu. No, bych asi měl radši udělat něco takového, takovéhleho. Paráda. A možná tady postavit nějaké první hezké budovy. Bam, bam, bam. Řekl bych, že ty hezké budovy může postavit takhle tady všude. A doprve bychom potom zase hodili nějaké obchody s odpočinkovou zónou. A elektřinu by to asi chtělo. Počkám, jestli tady nikdy nedostanu nějaký venkovní, abych nemusel zasahovat do domu. Uvidíme, jestli se to připojí. Paráda, připojeno. Nádhera. Ovšem, každopádně tohle bylo z dnešního dílu. Já vám všem velmi děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte už like, mě potěšíte, já se loučím a těším se příště, takže zatím.